Tak čau, tě, já vás vítám u dnešního nového videa a dneska jsem tu s... Avery, ahoj. No a dneska budeme prostě kecat a rybařit. Jo. No možná za to. Nasadím. Proč mi nejde? Dobré. Kam jdeme? Třeba Moorland. Moorland? Jo. Můžeme jít. Víš? Je, počkej. Pojď kamera, protože se musí načet ještě i... No. Radši. Jo. Jej. Kde se? Tu jsem. Počkej, jak se tam dostaneme? Já už nevím. A teď jo. No, dobré. Já si vůbec ani nevím, kudy se jde na to vybaření. Tak to je smutné. To jo. Hop, petělko. Wow. Jsi pomalá. Já vím. A ty mi takhle zdrháš? Já nemůžu za to, že máš level 1 a já 15. A to jsem se okupovala asi před týdnem, nebo já nevím, to... A prostě ještě jsem se k němu nedostala. No. Tak to máš, já... Máš poctivu tenu. Chápeš, že jsem zabrzela. No. Dobré. Hele, snad mám to jako. Jo, dobrý. Však jsi si to už kontrolovat, ty fakt zabudáš. No, hele, tady já mám nějaký dvě věci, co dáme. Najprv jdeme to, jdeme to Worms, lebo to je to. Jo. Worms. My jdeme něco koupat. Jo. Já mám tady lopatu. Počkej, počkej. Koupíme si něco sexy. Tak jo. Čo, prosím, vidíš ho? Jo. Já jsem to kakel. Něco lacné, já nebudu mi něco kusat. Oni to mají dráhy jako nějaký rybaření, jako ježíš, věci na rybaření. Nekoupíme no, tu vestu, budeme úplně sexy. Jo. Tu třetí je. A ten klobouček jako 1000 a ne za Jonek Feelingu, za nějaký klobouk. Jaké 1000? Aha. No, ano, to... kupme si obě! Dobré, já už mám vestu. A jako? A teraz... Tut... Jo, sexy! He, ona je celkem levná, tak asi to... ZASE! A co k tomu? Čiješ. Že já jsem to koupila za čo, prosím. Ježiš, mě to píšou všichni na Skype, že můj. Já nechci si psát. Co tady nerušíš? Tak, kam jedem? Ale nemám tam nějakou zelenou dečku, tak to ladíš. Jo, já mám zelenou dečku. Čekaj. Já mám jim na hnědu. A oranžovou, wow. Se dám tuto, budete vystěhovat hnědu jako hovno. Jej! Je, my už to tady, jo. Musíme se sednout, hádám. No, tak si dobré uhadla. Co to je? Jdeme hledat červišky. Aha, já myslím, že to jsou nějaký rozplácený bombony. To nevypadá ani jako červitové. I to je
taková, ježiš, ten červ je divnej. Já ani nevidím žádné červy, to je jak listy alebo něče. No, ale potom v tom inventáři to je nějaké žížela. Hele, já už to mám. Pojď žížela, pojď. Já jsem rychle hledat žížela. Opět jsme tak volajte. Ale ne, dobře. Já být šerekita. Ako mě už to ze začátku, jak jsem mala Fionu, hovoril, že Ježiš, ty šerek, tupí, alebo něco prostě také. A teraz no. Už mi to vůbec nikdo nehovorí. Aha. Iba teraz jsem na Skype v skupině s Ebou. Nevím, či poznáš. No, nevím. Ebu Turta, ale... Mhm. No, ona ma tam přidala a tam mi hovorí. Já jsem se tak nasrala, ale nedávala jsem to najavo. Jo, počkej, kam máme jíst? Do Fortnite Roda. No jo, do Fortnite. Fortnite můžeme jíst do Golden Hills. Mm. Aha, vlastně my se musíme vrátit do Mrdlandu. No. To strejněm, lebo to jako. Potom mám už jenom Golden Hills jinak nikde. Nejbaření, já to nedělám. No. Máš už v Eponě? Čo? Na rybaření. No, Eponě, jako musíš tam dole u Darlahemu. Tam mám taky rybaření. U toho Ingunns. Tam myslím, že mám taky. Tak? Jo, já nevím, ale možná. Se pozri, to je u Darlahemu, tam od Grindale. Jo, no tak to tam myslím, že jo. Jak je tam ta paní, a tam je ten domeček a tam je potom do rybaření. Hej, lagy, dobra. Mám strašné lagy, lebo to jsou SR hráči, a když jsou SR hráči, tak ještě lagy, lagy. Dobra. Rostěme úžasné rybaryč. Rybaryčič. Tady asi strávíme hodně dlouho, protože mi to vůbec nechce. Hej, vypadni! Je to náhodou, víte. Ale nechcem to zakrytnout, hej. Ježiš, ty ryby mě nemají rádi. Ale smutné je, že tu ryby ani nesu. Když vidíš, no. Čiže napíšeš, že ryba, prostě máš tu rybu, alebo čo to je. No a nevidíš tu žádnou, tak jak tam může být ryba? Ona je neviditelná. Magická ryba! Čo? Aaaa, ne! Máš... Jo, mám jednu. Já jsem to asi zakrikla. To já včera jsem jela rejš tý Eponě, jak ten dlouhej, u New Hill Crest Tables. A prostě já jsem říkala, když jako nikomu nemůže jít, když jako lidi to lehký. A řekla, tak jsem dala faila a povedlo se mi to až na potřetí. Prepaš, jak normím, já se soustředím. Já nemám ani jednu, mě už to začíná štvat, neznášám ryby, neznášám tyto ryby tupé. Jo, já už mám druhou. Já si dám jiný pohled. Mě to štvat, hej. Ježiš, ty ryby. Jej, jos, mám jednu! O, dva! Toto sa mi ľúbi! Toto sa mi ľúbi! Jo, mám tretí. A teď už nejednu žiadnou. Teraz tu ryku chytím. Žádná ryba ke mně nechce jít. Rybička, pojď sem! Ryba!
Já tě vůbec nespapám. Vůbec, co tě to napadá, vůbec. Hele, mě chybí poslední. Fuck my life. Ona mě ta ryba nemá ráda, oni ke mně nechtějí jít. Tak já to mám každou sekundu nějakou, ale nejde mi to chytit! Já tady chytám poslední a prostě nejde. Oh my god, já mám všechny. Ne, ale ne, dopravím ti to, já mám ještě, já už mám tři. Nezdrhneme. A? Jo, čtvrtá! Rybička! Teraz ma nechcú ty svine. Dobre, tak ne. Halo. Svine. Jo! Konečne! No, dobré, už som. Možná jíst. A teď jedem za tím pánem Mordlandu. Mordlandu. Já Mordland... Mordland nepoznám. Dobrý, je to strychem. Zven se vám a ještějeme teda v Golden Hills. Že to bež, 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 bež kornidlo. Naše nalejem. Počkej, ale to nejde z Golden Hills. Jede Golden Hills, zelená je Golden Hills. Aha. Bež konis. Bež, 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 bež. Ne, tu pes chodí, ty kokos. Bež. Že bych tě tam nechala a jela sama do Golden Hills. Jo, zapl... Hej, hej, to nevzalo. Mě to nevzalo! Tak to si děláš. Srandu. Tak on, pozri na něho. Já to mi za tebou koni! Hele, já to vidím na moři z koně. A však a já? Bezi se. Tuto. On se sem to cestoval. Jak jsem tam dopadla? Nějaká kde? Linda tam je, on nevím. Fakt, okay. Kde je nějaká Linda? Je vám skřetí oblek. Něco na V. Začíná. Já tady mám nějakou Lindu Dark Beer. No čekaj. Nebo jak se to říte, bože. No a... Veronika Lightson? Skřetí oblek. To Jarla Tomo. Já tam nechcem. Nebo chceme. Já mám taky vymaření. Tak můžeme jít sem? Tak jo. Aha, to je Victoria Raventon. Jo. Ok, lidi, já jsem tu. Ona má ty copanky, ještě má nějaký mimi. A právě jsme vlastně nestihli loď do Golden Hills, tak jdeme do Golden Hills. No, jdeme do Jarla Heimu, či čo to je. To fairy will blablabla. Hele, já jsem ale jestli jsem se spletla a nemám tam rybaření, tak mě teda naštve. Ježiš, kdo to zase píše? Si daj nerušit. Fakt? No, ona mi tady posílá fotky nějaká kamoška, bože můj. Koho? Já nevím, asi nevím. Já jsem se na to nedívala. Tady se neruším. Ale že já bych to nějak upravila, nebo já nevím. Mm.
Já nechápu, ale proč mě nejde ten udělat screen? Proto já to nechápu. Že máš tam print screen? Jo, ale mě, jak když se zmáčknu, tak ono nic nedělá. Tak zkus CTRL a print screen. Lebo mě to tiež nejde. Na obrazovku používám CTRL a na sesko dávám iba print screen. Tak to čekaj, já to budu zkusit. Dobre. Tam je to na Skype, já si to potom. A potom to zjistím. Jo, nebo mě nějak vyřešíme. Každá jde jinou cestou. Ja chodím proste tadiaľ, to ja nechodím jak normálni ľudia, príklad ja keď chcem ísť na Stefan, tak ja idem z Winery, jak sú poza tie rejsy, a potom idem normálne na Stefan cez to Nirmelus, proste ten, jak je tam cirkus. Jo, ale mám tam mobil vtečku, takže ryba, že ní mám asi. Počkaj, poznáme, čo je to. Jak se jmenuje vůbec ten týpek? Je tady mají jiný věci. Počkej, já... Když vidíš ty trička s tou rybou? Oh! A dohaje! Oni tu mají to triko, který jsem hledala za maskáčový, já ho potřebuji do setu a já nemám no, friendly. A ter... Já nemám friendly! Pozri na mě! Pozri na mňa! Počkali. Sexy. A počkali, teď mám friendly. Tak počkat, teď to nechápu. Teď já mám like it. Ale to je iné rybarenie. Rybarčenie, ale já nevím, co to je. Ne, proč? Já už můžem normálně jít na... turnaj. Pozri, ja už úplne... ja som profík. No, to nepočívaš. A... pozri na mňa, ešte som aj k tomu úžasne oblečená. Úžasne oblečená blondína. A keď v reálu nejsem blondína, ale dobrá. Ja rozmýšľam nad tým, že si dám vlasy ako z reálu. Lenže oni tu majú akože... no, neviem. Oni tu majú... Ja neviem už. Oni to majú... Čo? Lenže ja mám vlastne ombre. A to ombre tu není z hnedých vlasov na blond, čiže je to... Je. No ale není to z hnedých. Ale z hnedých na blond tu není, čiže si dám asi normálne ombre. A možno si môžem kúpiť aj dnes, ale neviem, no. Jo, ja neviem. Ja... Počkej, ty máš ombre v realite. No. Já si taky. A je však pohoda. Hele, někdo nás tady ruší. Kristina, padaj! Naše ryby! Nebudeš nám čorkovat ryby, padaj. Mám to! Bože, já mám jenom druhou. Kapr. Já jsem se ani neuvědomila, že mám všetky. Tak můžeš za tím, kde se rybaří, to druhý rybaří. Ježiš, ty ryby mě nemají rádi, já na to klikám a ono mi to neklikne. Ty ryby. Takže to nebude... No. Já jsem v lodi. Fakt. A je obrátina. Ježiš, já už na to nemám. Ale hele, mám třetí. Tam jdem do toho. Jak je to fiamka nudí? Ne, ono to je zase priest, proto. Já viděla, jak tam padáš, to je strašně vtipný. Já tam prostě nepojdem, já se do té lodi, já chci se plavit po oceánoch. Oh, mám to všechno. Všechno.
mohli by udělat, ježiš, já, dobrý. Jak se jede trajektem, tak aby jsme neviděli tu mapu, ale jako tu, to moře, nebo oceán, nebo co to jako mám tady. No, jsem. Ona nás tu zase otravuje, Kristýna. Ona se nám směje. Stoj! Stoj! Stoj, Kristýna! Počkej, jak jenom do grupy. Počkej. Tak jo. Mně možná něco tady přibylo. V rybaření, čekej, čekej. Teď, to jenom najít. Jenom jak se to jmenovalo. Teda pokud mi vůbec něco přibylo. A něco mi to hlásilo. Jo, jo. Hele, co je potom neutrál, to je to friendly určitě. Tak já půjdu rybařit, já potřebuji triko. Hele, kdo píše? Kristýna! Kristýn! Kam zmizela? Jo tam. A ona se nám zná. Jo. Pošla mi friend. Jiná, jak tak. Poslal jsi frienda, nebo ona to by? Ne. Hele, my budeme rybařit tam do mosty u toho domečku. Čo? Asi. I ty jsi to vzala, to rybaření. Nehovor mi, že jsi si to nezobrala. Já jsem to vzala. Počkat, to seš ty. Ona mi zdrhá. Eš! Ona mi zdrhá. Ona se opičí po tý mý dečce. Ona má stejnou dečku, jako mám já. Ty, to je opice normální. Eš, Ajo. Eš, kam jde? Já ji nechám. Ona mě nemá ráda. Počkej, kdy nemáme rybařit? To za ňou. Obejdeme za ňou. Hele, tata Kristýna jde za náma taky. Ona tě následuje. Asi chce být kamarádka. Jsi to rozmyslela a už chce být. Mám kamarádku! Přejdu jsem friend, či to príjme. Jej pošli. Hele, ona má 18 level. Jela to! Já jí dám taky frienda, a jestli mi to nepřijme. Ale ona má... Oh, jo, mami, mami! Mám kamarádku! Jej! Počkej, já nevím, co jí napíšu. No, zatím jdu rybařit. Takže dámy a páni, toto se stane, když se stretne Shrek a Avery to. Avery, Ne, já budu ta Shrekice, ne? Dobré, nedám. Je on, ta Češka. Určitě. Je tam skvělně, tam mám chyby. Aha, trvou. Halo, rybičky, koukaj máš? Já nemám ještě ani jednu. Já nevím. No, jedna. Já mám dvě. Dva. Já nevím, proč já mám v reálu
problém byl mezi 2 a 2. Ako nevím, k čemu ho použít, že jo. Jo. Já jsem to jako malá věděla, lenže já jsem to nějak... No. Mně je zaujímavé, že já jsem dostala také šoky, že až a vůbec nekok tam ani nič. Mm-hmm. Příklad, minule jsme byli s spolužečkami, s kamarádkami, to se nedá povědět, z najřisku a... vlastně my, keď jsme tam išli, tak zozadu jsem počula psa. No tak já jsem se... Ty to máš? Jo. Tak já jsem se otočila. A zrazu pes. A já... Zdrhaj! Zdrhaj! Tak já jsem šla spoza auta, že keď tak tam vyskočím a už jsem ho neviděla, to čiže... Již mě napil. No, choď přede mě. Choď na ten prat! Ona z groupu Zmrt. Mě ostane z friendu. Jak se jmenovala? Ona mě odstranila frienda. Nemám ho ráda. Ach jo. Už není moja kamarádka. Jo no. Ona nás nemá ráda. Normálně jdem plakat do kuta. Ona neví, o co tady jde. Já jsem měla být kamarádka. Já mám tak málo kamarádů. Já potřebuji další. Já mám 2 a to si ty a Bela. Já jich mám nevím jak 50 něco, ale já chci mít plný friendy. No aby taky, jako nevím... já mám už skoro plné, čiže už friendy nepřijímám, pokud lidi nepoznám. Jako... Já friendy přijímám. Co? Že friendy přijímám úplně. Pořád. Kdy mám o friendy? Teda nepřijímám jenom ten level 1, protože to chtějí, to jako nevím. No. Já vlastně mám hosty, co se vlastně s nimi stretávám. Tak to si ty, s tím se vlastně najdem, stretávám a s Belou jak kedy. A potom ještě klub, ten vidím strašně málo. No, já jsem byla u té, u Lindy Demonborn. Jenomže ona nebyla skoro aktivní, tak jsem si jedna odešla. Nebo jakože mě nevadí, že není aktivní, jenomže jakože ani oni ty členové nejsou. Je, oni... já mám reputku, já jsem splněla reputku. Já jsem Liked. Dobrá. A máš questy? Ano. Ale tak teď půjdeš do Eponyry vařit, co? Ale to urobím v offscreenu. Já chcem tady to maskáčové tričko. Dobré. Já jsem ho hledala. Já to ukačím, lebo to bude mít 3 hodiny sem. Jo. Ale počkej, hashtag perfect, jdeme tam. Já jsem to tričko včera hledala a já jsem myslela, že ho už mít nebudu. A tak jsem si myslela, že napíšu na Facebook Star Stable Teamu, ne, ať mi ho vrátí. Ježiš. Ty jdeš zase rybaři? Ne. Čak, úplně když viděla, nechci. To je strašně divné, když to robičky v tom... Já chci dělat lodičky. A pak tady to lodičky, to je lepší lodička, tam se dostane, může se bavit tam a je to potem. Potem. A bude slepita. Potem. Slepa, potem ku mně. A čem? Na, buď, jsme. No chod za mě, jdeme cestovat. Nevycházejte z ločky, to. Nebo vás se žere pirát. No. Ok, 3, 2, 1, go. Ok, já se s vámi ruším. A no. Evry. Češ? Že? Jo. Na. Dobré. Já se s vámi teda lúčím, doufám, že se vám toto video líbilo. No a ahoj!
jo.